Fajn, fucking všichni kohouti tam budou. A všichni hezouci. Jsem občas ten nejhezčí kluk. Zdravím, právě se nacházím u mamě ve studiu, kde nahráváme nové věci. A co bych vám chtěl říct, ještě podle mě nejdůležitější, že 1.2. ve Znojmě se koná akce, kde Phoenix slaví narozeniny, páč to je už starý dědek, takže bych vás tam chtěl všechny tímhletím pozvat, kde zazní i nová věc, kterou jsem tady právě nahrával, takže se máte na co těšit. Určitě tam doražte, 1.2. Znojmo, Google Club, myslím, jestli se nepletu, a při té příležitosti se bude natáčet klip právě na maměnu beat. Já, Phoenix, doufám, že dorazíš i ty. Vidíme se, servis. Čus.